Dobrý den, vážení spoluobčané. Přichází za váma s několika informacemi po červencové přestávce, kdy, jak známo, neprobíhá jednání Rady města. Poslední jednání Rady města bylo ve středu dne 10. srpna a na základě výstupu z tohoto jednání vám předkládám některé aktuální informace. Na minulém zasedání Rady města bylo projednáno a schváleno navýšení náborového příspěvku pro nastupující strážníky městské policie. Odsouhlasena byla částka 60 000 korun. Případní zájemci o toto povolání tak mimo zajímavé a stabilní práce mohou získat i náborový příspěvek ve slušné výši. Od začátku března řešilo vedení města společně se školským odborem a příspěvkovou organizací DOZA umisťování ukrajinských dětí školního a předškolního věku v zařízených zřizovaných městem. Dá se říct, že i hned od počátku byla zřízena tzv. Adaptační skupina v DOZE. Znamenalo to zajistit příslušný personál a zvládnout fungování skupiny jak organizačně, tak i materiálně. Pro město, jakožto zřizovatele příspěvkové organizace DOZA, to znamenalo uvolnit následně nemalé finanční prostředky. Naštěstí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy vypsalo dotační titul, který umožnil čerpat finanční prostředky na činnost takovýchto adaptačních skupin. S ředitelkou DOZY bylo projednáno organizační zajištění a pracovnice investorského oddělení inženýrka Vilertová v krátkém čase administrativně zpracovala celou potřebnou agendu. Následně byla odeslána na ministerstvo a město bylo informováno o akceptování této žádosti a v těchto dnech byly finanční prostředky převedeny na účet města a následně budou předisponovány na účet DOZY. Jedná se o nemalou částku, která přesahuje 800 000 korun. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem, kteří se o řádné a správné zprocesování celé této akce zasloužili. Na minulém zasedání schválili radní města text kroniky města za rok 2021, který byl radě předložen ke schválení letopiseckou komisí. Obsáhlý text městské kroniky zpracovala doktorka Helena Švecová a chtěl bych touto cestou i za věcné a obsáhlé zdokumentování poděkovat. Vážení spoluobčané, jistě registrujete, že do konce prázdnin zbývají poslední dva víkendy, což rovněž ohraničuje časově i zakončení letošního velkomeziříckého kulturního léta. Využijte tedy předloženou nabídku kulturních akcí, které po tuto dobu ještě zbývají, a přijďte se na náměstí pobavit. Doufejme, že i pro následující víkendy bude počasí příznivé, tak jak bylo doposavat, a budete mít možnost si zbývající kulturní akce krásně prožít. Na samý závěr mi dovolte popřát vám krásný zbytek léta, krásné následující dny, mějte se hezky, buďte na sebe opatrní a někdy příště. Naschledanou.